Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes samozřejmě o volbách na Slovensku z různých úhlů pohledu. O cenách energií, o falešných exekucích, a na konci se dozvíte, že mít jiný názor znamená šířit dezinformace. Jdeme na to. O slovenských volbách budu hovořit v několika kategoriích a začnu hned, samozřejmě logicky, v té první. To jsou aktuality z minulého týdne. Výsledky slovenských voleb. Já vám tady nabídnu dva svoje. Pohledy na to. Za prvé, že ty výsledky se extrémně lišily od průzkumu a dokonce i od toho exit polu, který byl e, po volbách, nebo po té, co lidé odcházejí z těch volebních místností, tak se jich ptají, koho volili, to je ten exit pol. A to je jeden pohled. A druhý, dvojí metr, jsme v pořadu dvojí metr, dvojí metr reakcí na ty výsledky. Tak, jdeme nejdřív e, na ten rozdíl mezi výsledky a průzkumy. Ty průzkumy dávaly, že to je tak 50-50, že buď vyhraje SMER nebo Progresivné Slovensko. Nakonec, jak vidíte, tak SMER vyhrál o 5 Co mě tam vadilo ale ještě víc, je ten exit poll. To znamená, že lidé odpovídali, když odcházeli z volebních místností. Tady to vidíte v prvním obrázku. Výsledky exit pollu, kde Progresivné Slovensko mělo přes 23 ve skutečnosti necelých 18 Smer měl 21 a něco procent, ve skutečnosti 23. A dokonce tam byl podseklý i <coughs> hlas, který měl 12,2, ve skutečnosti téměř 15 procent. Co to znamená? No, znamená to to, že tady vytvářejí média, mainstream, takzvané elity, takovou atmosféru, že lidé se bojí přiznávat, koho volí. Bojí se přiznávat svoje návrhy, bojí se přiznávat svoje názory, svoje myšlení, si nechávají pro sebe a dostáváme se opravdu do něčeho, co jsme znali před rokem 89. Jinak se bavím v hospodě, někde na hřišti, na veřejnosti, na ulici a jinak se bavím doma. Protože jiné vysvětlení není možné. Není možné. To není průzkum versus výsledek. To je exit poll versus ten výsledek. A tam by se to lišit v zásadě nemělo. Ale ti lidé odchází z té volební místnosti a ani v ten moment nepřiznají, komu už to hodili. A, takže za mě je úplně ne, neuvěřitelné, proč se tak děje. No protože on už to není souboj klasický pravice-levice myšlenek. Vyšší daně, nižší daně, tohle, tamhle a tak dále. Vztah k Evropské unii, obsahově, levice, pardon, progresivisti, liberálové versus konzervativci a pohled na, na, ten, na, na, to, co já tak nazývám hyperkorektnost. Ne. Dneska je to uměle vytvořený boj dobrá a zla. A to dobro je potřeba jakoby chránit, opečovávat a proti tomu zlu se vymezovat. A ten, kdo podporuje zlo, tak dostává různé nálepky. Jinými slovy, v zásadě dneska už by ty volby vůbec nemusely být. Protože buď vyhraje progresivné Slovensko, nebo vyhraje progresivné Slovensko. Asi takhle takhle to oni mají namyšlené. Protože jinak nevysvětlíte ten velký rozdíl mezi exit polem a těmi výsledky. No a teď se podívejte, ono to jakoby pokračuje dál, jakým způsobem to komentovala česká televize. To jste možná viděli, ten smutek v české televizi. A tady mi jeden z diváků poslal, že ještě v půl jedné ráno, tam na liště, to žluté, vidíte, bylo volební odhad PS progresivně Slovensko vede. To vycházelo asi z toho exit polu. Ale nad tím vidíte ty výsledky. Smer 25,5 a PS mělo necelých 11%. Takže tam byly nad tím reálné výsledky. A přesto tam v tom žlutém tam běželo, že volební odhad PS vede. Jo? Maximálně kdyby tam bylo třeba PS vedlo, jo? nebo PS vedlo podle exit polu. Když už jsou nad tím reálné výsledky, jo? neuvěřitelná manipulace. K tomu už tady běží takový vtípek a obrázek. Namalovali jsme naprosto nerealistický obraz Slovenska s packanýma průzkumama. Otázka, odpověď tého špána? Ne, to voliči volili špatně. Ano, přesně tak. No, máte pocit, že to je jako vtip? No tak já vám teďka dokážu, a teď se dostáváme do té druhé roviny, jak se to komentuje, jak se reaguje na ten výsledek. Jenom připomenu, že žádný z e, ústavních významných činitelů nepogratuloval vítězi voleb, tak jak se má. Měli bychom gratulovat vítězi voleb bez ohledu na to, jestli k němu máme nějaké sympatie nebo ne. Já jsem také pogratuloval Petrovi Pavlovi, když byl zvolen e, prezidentem České republiky. To jsou prostě nějaká elementární slušnost. Ale ti lepší politici, ti liberálové, Jo, tak ti to v sobě nemají. Ty gratulují jenom tomu, když vyhraje ten jejich favorit. A když ne, tak přejí Slovensku e, dobrou budoucnost. Jo, takový obecný, nějaký obecné fráze. No a teďka se pojďme podívat, jak to komentovali politici. Vítra Kušan. Výsledek slovenských voleb je pro nás varováním i poučením. Jak výsledek voleb je varování poučení. Obaví lidí, kteří žijí často na periferii zájmu, Nemusí mít reálný základ, ale nejsou proto méně skutečné. Proto chceme udržet v Česku liberální demokracii, musíme vysvětlovat její výhody i těm, kdo z nich v současné době neprofitují, nebo jen málo. <kly> lidem ve vyloučených lokalitách, lidem chudším, zklamaným a vytvářet společnou odolnost proti strachu. Takže to, že se všechno zdražuje, že máme jedny z nejvyšších, nejvyšších cen energií, k tomu se dostanu za chvilku, podívejte se na cenu benzínu, podívejte se na cenu potravin, podívejte se na eh, vysokou inflaci, tak to je uměle šířený strach. To je úplně jedno, že ty čísla odpovídají. Jo? Eh, je potřeba s tím pracovat, aby lidé ve vyloučených lokalitách se nenechali zblbnout eh, populistama a volili ty správné, které jim všechno zdražují. Ale dobře, řekl byste, že to byla jenom vítrakuša. Není. Petra Pecková, hejtmanka Středočeského kraje, Slovensko. Tahle země není pro mladé. Obávám se, že od dnešního rána se statistika OECD týkající se odchodu mladých lidí ze země do jiných států ještě zvýší. A taky mě mrzí, že mají naši sousedé tak krátkou paměť. Tak držím palce do každodenní reality. Takže teďka budou všichni ze Slovenska emigrovat. A schválně se těším na ta, na ta čísla. A jestli se potom Petra Pecková a podobní omluví. Jdeme dál. Jan Farský, mimochodem všechno stan, jak vidíte. Obrázek opakující se různé intenzitě v podstatě všude v západních demokracích. I proto pořádáme už 6.10. s moderní politika konferenci, kde si ukážeme, jak tomu čelit více v registraci. Tak, jo a je to reakce tady, Libor Dušek, druhý, hlavní také ze slovenských, ze slovenských voleb pro Česko, druhá hlavní zpráva, jen dvě největší prosperující města na podporu liberální demokracie nestačí. I v tomto máme slušně nakročeno. Třeba s kvalitou základní školy, s nízkou nabídkou všeobecného vzdělání na středních školách v jednotlivých regionech. Takže vidíte, je potřeba se poučit, je potřeba se počítat aby za dva roky to u nás také takhle nedopadlo úplně šílené. Máte pocit, že to dělají jenom politici? Tam bych to celkem nesouhlasím s tím, ale docela bych to i celkem dokázal pochopit, protože oni už ztrácejí glans a hájí ty svoje věci. Ale že to dělají novináři, kteří by si měli zachovat nějakou objektivitu, no, to už je celkem šokující. Tady příklad, ale zase tenhle nepřekvapuje. Fórum 24, už ten titulek Jana Jandourka. Babiš a jeho poddaní, jo, jak to píše, poddaní, jo, myslím, poddaní Babiše, se definitivně odkopali, ale pro ruka jsme se odkopali už dávno. Za svá korítka, jaká korítka? Jaká, když jsme, jsme v opozici, jaká korítka? Jestli máte někdo korítka, tak je to pěti koalice, která tady vytvořila rekordní počet politických náměstků, neodborných, politických. Jo. <kým> Za svá korítka by nás strana mužíku prodala i Putinovi. Jenom v tom titulku jsou dezinformace, pitomosti, hlouposti, idiocie. Já jsem fakt jako už naštvaný. Co tam píše třeba o mně? Podívejte ten slovník. Dvořanstvo vyššího i nižšího stupně už přihopkalo slavit. Já jsem přihopkal slavit Ficovi tím, že jak tady cituje Jan Dourek, Patrik Nacher, takže se to potvrdilo, nejen volební průzkumy, už i exit poll se výrazně sekl. Zamyšlení pro tzv. elity, jakou vytváří atmosféru ve společnosti, když lidé nepřiznávají, koho volí. Míní tvář, tedy spíše menší tvářička, ano. Ale to, o tom jsem mluvil před chvilkou. Já jsem popisoval pravdu. Tam se opravdu lišil průzkum, průzkumy exit poll a výsledky. Já to popisoval a přihopkal jsem jako dvořanstvo. Poblahopřát, ne, poblahopřát tady jakoby slavit vítězství Fica. A ještě ta poznámka míní tvář, teda spíš menší tvářička. Je body shaming typický, takže tyhle ty liberálové, kteří tady hájí kde co, tak si tohle jako dovolí. To je za mě úplně neuvěřitelný. Tady vidíte i v tom článku fotku, samozřejmě, kde si podává Babiš ruku s Robertem Ficem. Tak já tady udělám práci za toho novináře a připravím, mám tady fotky další pro kontext. To by měl dělat ten novinář. To není novinář. To je aktivista. To je úplně nehorázný, co se tady vlastně u nás děje. A mě to to fakt nazvedlo ze židle. Takže tady máte fotku, jak si plácá a třese rukou Robert Fico s Topolánkem. A tady máte dokonce několik fotek, jak se setkal, potřásá si rukou s Petrem Nečasem. Jo, aby to bylo pro ten kontext, aby tam nebyla jenom ta fotka s Andrejem Babišem. No, dostáváme se k tomu, a tím bych ty slovenské volby pro tuto chvíli, pak se k ním vrátím, zatím opustil. Dostáváme se k tomu, co těm lidem vadí a v čem je potřeba je nějak asi převychovat pravděpodobně. Oni to nevidí na těch fakturách, musíme je převychovat. A vidíte, že já jsem to slovo nepoužil nadneseně skoro. Bohužel, až takhle už dneska žijeme. Tady máte nejdřív dva grafy. Ceny energii. První, Meziroční růst cen energií srpen 2023. Vidíte to oranžový vpravo? Tak to je Česká republika. Největší meziroční nárůst. Největší. Někteří mají pokles, někteří jsou kolem nuly, někteří mají nárůst. A my máme v zásadě dvojnásobný nárůst oproti druhému nejmenšímu, což je koukáme je Maďarsko. Druhý graf. Tady zase cena. Cena za elektřinu. Tak se podívejte. Tak se podívejte. To na prvním místě, to úplně vlevo, Česká republika. Podívejte se, ta čára zelená, to je průměr Evropské unie, případně průměr v Evropě. A my jsme vysoko nad tím. To jsou fakta. To jsou fakta, to. Tak a teď vám tady ukážu. Teďka tady naskočí přes země krásný obrázek. Jak se s tím popasuje tato vláda? Ne, aby to řešila, ale aby se to lépe počítalo. Takže se podívejte, v červeném. Česká republika má nejvyšší ceny energií podle mezinárodních statistik. To jsem vám teďka ukázal. Premiér přiměje Český statistický úřad, aby upravil statistiku, aby nevykazovali nejvyšší cenu. On si stěžoval i na Eurostat, že tam to vychází blbě, že to asi blbě počítají. Fialovo předsednictví Evropské unie sníží počet emisních povolenek, čímž tedy zvýší tlak na jejich cenu a zvýší se i ceny energie, kromě jiného. Další šipka vláda zvýší cenu energie pro spotřebitele, mimochodem třeba tím nevhodným zastropováním, vysokým zastropováním, a že to udělala pozdě, ale teďka nově převede poplatky za solární tunel ze státu na domácnost a firmy. K tomu se za chvilku dostanu také. Šipka Vláda netransparentně nakoupí předražené plynovody a vytvoří další tlak na zvýšení regulované složky plynu. A jsme zase na začátku toho červeného. Čer má nejvyšší ceny energie podle mezinárodních statistik a zase točíme dokola. Premiér přiměje Český statistický úřad, aby to tu statistiku upravil a počítal to jinak. Tak, tady máte, tady máte takový ten never ending story, nekonečné. No a když už jsme teda u těch poplatků za OZE, za ty obnovitelné zdroje energie, tak je to vlastně to, na co jsme všichni čekali v úvozovkách. My jsme čekali na ty škrty vlády. My jsme čekali na ty škrty v těch dotacích. Protože ve sněmovně máme ten daňový balíček, kde se lidem zvyšují daně a vláda slibovala, že někde jinde bude škrtat, že bude, šetřit stát. Tak víte, kde se první, že ten stát bude první šetřit? No na tomhle tom zpátky Poplatek za obnovitelné zdroje, ale i za distribuci budou platit opět spotřebitelé a firmy. Neuvěřitelné. Takže stát ušetří, daněvý poplatník, ale ty, ty lidi to zaplatí znovu. Takže to, co se dalo pryč, tak se tam vrací. To perfektní úspora. Ten neuvěřitelný. Všichni čekají, kde e, fialová vláda bude škrtat, a ono bude škrtat v tom, že těm lidem na ty faktury vlátí, vrátí poplatek za obnovitelné zdroje. Tady to máte. Za každou spotřebovanou megawatt hodinu tak budou domácnosti a firmy platit znovu 599 korun. Stát tomu přistoupil kvůli klesajícím cenám energií, bytě máme teda nejvyšší, s odůvodněním, že úleva už není potřeba. Takže máme, nej, máme nejdražší energie, když to přepočtete i na kupní sílu, zcela jednoznačně, ale e, ta úleva už není potřeba. To mě teda zajímalo, jakým způsobem to politici teda řeší v těch zemích, kde, kde to mají levnější. Takže to zaplatíme my zpátky a my marně voláme potom, teda na čem a kde uspoří ten stát, na čem uspoří ty politici, kteří se obklopili těmi všemi náměstky, poradci, sekretariáty a podobně. Já to budu i nadále sledovat a my jdeme na ochranu spotřebitele. Ochranu spotřebitele tentokrát pojmu jako osvětu. Začnu falešnými exekucemi. Bacha na to. V Česku se opět objevily falešné exekuce. Na českém trhu v minulých týdnech zesíl další typ podvodu. Vidíte, že já se k tomu tady pravidelně vracím. On se s tím roztrh pytel a podle mě před Vánocema to bude horší a horší. Ehm, tak, jde o to, jak získat přístup k citlivým údajům, zejména třeba vstup do internetového bankovnictví. Na náhodně generovaná telefonní čísla byla zasílána SMS informující o neuhrazeném dluhu a vyzývající k kontrole případné exekuce na velmi precizně připravených webových stránkách s platným certifikátem. Ty ale byly podvodné a jejich cílem bylo vylákat z netušících lidí pomocí bankovní identity či identity občana přístup k jejich účtům a dalším informacím. Takže pozor, opravdu pozor na to, nereagovat na ty, na ty věci. Mně třeba dneska e, přišlo do messengeru, e, že mám napadený Facebook nebo něco takového, abych tam klikl na něco, tak já to rovnou mažu. Jo, to byl třeba aktuální případ, který jsem myslel, když jsem šel sem do, do, do toho studia. Jo, vymazal jsem to. Takhle prostě nekomunikují ty, ty instituce, ty úřady. Jo? Ne, když si nejste jistý, ověřit nikam neklikat, nic nikomu neposkytovat. To je úplně nejzásadnější pravidlo. Druhá věc a druhá osvěta, energetický regulační úřad, desatero pro spotřebitele z hlediska dodavatelů energie. Tak to rychle prolítneme, jinak to můžete pak zastavit, najdete to zase tady přeze Pozorně čtete, čtěte. No, základní pravidlo, to říkám vždycky na svých přednáškách finanční gramotnosti, rozdávám takové ty lupy o velikosti platebních karet. Nejdřív čtu, pak možná podepíšu. No, pozorně číst. Když něco nevím, zeptám se. Nenechte se ukecat. Druhé, zprostředkovatele vám klidně zavolají, zazvoní u vašich dveří a tak dále, a tak dále, budou se vnucovat. Ne, vy si to musíte rozhodnout. Vy si volíte ten čas a místo. Ne, že teďka vám někdo zrovna zazvoní, vy si řeknete, no, už jsem o tom dlouho uvažoval, vy jste se mi trefil do rány a necháte se takhle ukecat. Ne. Nedělejte změnu pro změnu. Neměňte dodavatele energie jen proto, že vám někdo tuto možnost nabídne. To je přesně to, co já jsem říkal eh, před chvilkou. Pokud jste spokojeni, eh, tak není důvod měnit, jenom proto, že tam někdo přišel a vy se ho bojíte odmítnout. Nebo je vám to jakoby trapný. Myslete na pravidlo jedno, jedna. V jednom odběrném místě elektřina nebo plyn vám může dodávat pouze jeden dodavatel. Pokud teda chcete jednoho vyměnit, tak je ale se potřeba podívat, jestli z toho náhodou nebudou vyplývat nějaké sankce, jestli tam nemáte smlouvu na dobu určitou. Například komunikujte písemně, to já tady říkám permanentně, aby tam byla zachována ta elektronická stopa. Protože po telefonu mi někdo něco slíbí, to je mi jedno. No, já vždycky řeknu, tak mi to pošlete mailem. A to už oni nechtějí. <laughs> Proč? To je zajímavý, že tak by to bylo písemně, a oni že oni mi slíbili, že mi, když přejdu na ten tarif, dají mobil třeba, jo, no, a najednou se k tomu nemají. Jo, takže komunikovat písemně. Pište si termíny. Klíčovým údajem je zejména, kdy vám končí smlouva s dodavatelem. Jo, to je potřeba si fakt psát do kalendáře, stejně tak jako uh, roční, opakování se různých těch ročních pojistných pladeb, povinné ručení, havariko, pojištění nemovitosti, tak já to mám napsaný, tak, abych já to minimálně měsíc, dva e, před tím výročím mohl případně změnit, když jsem nespokojen, takže psát si termíny. Problémy řešte hned, jasné, schovávejte si, nemažte dokumenty. No to je to, jakmile zanechávám nějakou elektronickou stopu, tak si to pak i schovám. Jo, abych měl případně nějaké důkazy, určitě všechny smlouvy a tohle je, je potřeba mít schované v šanonech a podobně mít v tom pořádek. Hlídejte si spotřebu, jasně, logicky. Lidé si ji teďka hlídají tak, jak jdou ceny nahoru, tak o to víc jsou v tomhle obezřetní. Buďte aktivní. Vymáhá po vás někdo v souvislosti s energiemi nějaké poplatky, o kterých jste neslyšeli, Prokazuje se jako zaměstnanec nějakého úřadu, co nám tady říkal, že někdo řekne, že je třeba právě z toho energetického regulačního úřadu nebo odkudkoliv, z jakékoliv jiné instituce, tak si to zjistěte, radši tam zavolejte, ověřte si to, verifikujte si to. Tak, je potřeba se tím řídit tím desaterem a tím minimalizujete, minimalizujete a snižujete pravděpodobnost, že vás někdo nachytá a vám nějakou nevýhodnou smlouvu. Tak, a my jdeme na politickou hyperkorektnost. V politické hyperkorektnosti opět o ekologických radikálech. Nedá se nic dělat. Dvě zprávy. První, to já tady říct musím, bohužel, nejsem z toho nadšen, ale jako demokrat respektuju rozhodnutí soudu. Za odlepení účtovala policie aktivistům 241 eur, teď jim peníze musí vrátit. Odstranění jednoho klimatického aktivisty přilepeného k asfaltu Berlínské ulice totiž stálo tamní policii 241 eur, to je nějakých 5800 korun. Tuto částku pak úřady naučtovaly více než tisícovce dalších aktivistů, kteří se takhle tam přilepili a zablokovali dopravu. Bohužel soud, soud rozhodl tak, že a vedl k tomu jeden precedens jednoho klimatického aktivisty, který v roce 2022 v červnu se přilepil k přechodu pro chodce, policie ho potom musela odlepovat a o, úřady si tehdy poprvé naučtovali tu částku 241 eur. Podle soudu však takové jednání neexistuje žádný právní základ pro takové jednání. To znamená, že jakože úřady vlastně nemají na základě čeho to naučtovat tomu aktivistovi. Mně to přijde fakt jako celkem neuvěřitelný. E, jasně, protože e, ty pravidla asi nikdo nepředpokládal, když vytvářel, vytvářel ty právní základy. Nikdo nepředpokládal, že se někdo bude lepit k, u, k ulici, že někdo ho bude odlepovat, místo aby se věnoval něčemu jinému. Ty složky místo, aby někde opravdu pomáhali lidem, tak odlepují je. Tudíž z toho vznikají náklady vlastně za zbytný zásah, nadbytečný. A to mě teda jako zajímalo na základě čeho by se to tam mělo účtovat. Znamená, no že se je asi potřeba změnit jako pravidla, doplnit tam, že odlepení přilepeného bude stát tolik a tolik, nebo jakoby, přijde mi to jako právní formalismus, ale dobrý. Já to tady říkám, abyste tady měli všechny informace kolem tohohle. S tím výrokem nesouhlasím, protože to oni pak musí tedy vrátit, vrátit ten vybraný poplatek všem ale magnetizuje to to, že se teďka budou všichni lepit, oni je budou složitě odlepovat, už bych je tam teda v tom případě nechal, jo, jak dlouho to vydrží, tohle přece není možné, přece si nemůže jeden člověk vzít za ruku i mi všechny ostatní, nejenom ty, co tam jezdí a nedostanou se do práce, domů, k lékaři, do školy, ale oni tím vlastně blokují i ty bezpečnostní složky. A město si za to, které mi nakládá ty prostředky, nebo stát se za to nemůže vybrat žádné peníze. No, tak. Tak to je takové smutné konstatování. Teďka trochu veselejší. Málo kdy se stane, že souhlasím s Petrem Honzejkem. Za chvilku uvidíte, že s ním zase budu hrubě nesouhlasit. Ale tady ti ty, ty aktivisté, ti ty radikále už to tak přepalují, že i jemu to vadí. A to už je teda co říct. Citace. Blokovat maraton. Zblblost klimatických aktivistů dosáhla nového vrcholu vnucují těm nejzodpovědnějším pocit viny, odrazují racionální lidi od zájmu o omezování emisí. Jsou těmi nejhoršími nepřáteli cíle, kterého dle svého přesvědčení chtějí dosáhnout. <těk> Ty tam vidíte fotku, oni chtěli zablokovat, přilepili se k té e, ulici před startem maratonu. Takže tíhle ti radikálové nejen, že blokují auta, letadla, že jo? to jsme tady také měli, že se přilepili na runway, oni blokují už i běžce. To je fakt jako neuvěřitelný, neuvěřitelný. A budu to furt hájet. A v tom kontextu a kontrastu s tou předchozí zprávou, oni se tam přilepí, teďka tam zablokují, ne řidiče, oni zablokují, nevím, kolik tam, desítky tisíc běžců, kteří tam byli připraveni, a ne, nebude z toho žádná pokuta, žádný, žádné náhrady, škody a podobně. To je za mě smutné vyústění, ale zase veselější je, že konečně souhlasím s Petrem Honzejkem a my jdeme na rubriku Dvojí metr. A jak jsem slíbil, opět se vrátím ke slovenským volbám, protože samotné ty volby a to, co se kolem nich rozehrálo předtím i potom, je samo o sobě úplně učebnicové, úplně, já bych řekl, je to královský, královský dvojí metr. Tak, v čem teďka v tomhle tom případě? To, co se odehrálo potom, ten dvojí metr, to hodnocení, když vyhráli ti špatní, to už jsem probíral v aktualitách. Teď mám to, co se odehrávalo předtím, takže se na to podívejme. Prezident Petr Pavel podpořil některé subjekty a vymezil se vůči Robertu Ficovi. Jo, a to bylo v pořádku, to mohl zasahovat do voleb. Naproti tomu Andrej Babiš, když natočil to video, nebo zveřejnil to video potom, tak ne. Jo, tam, tam, už vidíte krásně dvojí metr. Ale ten dvojí metr je ještě horší. To je ještě horší. Totiž vy kromě toho samotného obsahu, který je, směřuje to k slovenským volbám, musíte i hodnotit, kdo to říká. Něco jiného je prezident, hlava státu, něco jiného je opoziční politik. A tady máme první tweet a první dvojí metr ukázkový. V větvička. Petr Pavel byl na CNN Prima News kritizován, i přesto, že jen velmi kultivovaně vyjádřil svůj názor. To byl prezident, tak to bylo kultivované, samozřejmě. samozřejmě. Andrej Babiš vstoupil do kampaně naprosto ohávným způsobem a ani jeden článeček, tomu říkám dvojí metr. No tak to tady přece nemůže chybět, ne? Když pan Větvička, poradce, předsedkyně poslanecké sněmovny, řekne, že to je dvojí metr, tak to tady musím uvést. Jenom je problém v tom, že ten dvojí metr by byl ale jiný. Ten dvojí metr by byl, kdyby tam ten článeček CNN Prima News měla i u Andreje Babiše. To by byl dvojí metr. Protože ona by totiž potom stejnou optikou koukala na hlavu státu a její vyjádření a opozičního politika. A oni jsou každý v jiné pozici. Nemůžou mít oba dva článeček. Opravdu ne, pane Větvičko. Nemůžou. Protože jeden je hlava státu. To jste přece chtěli. Vyhrál váš kandidát. A on nese odpovědnost. A já tady připomenu, abyste viděli, že to je dvojitý dvojí metr. Že u Miloše Zemana se sledovala každá věta, každé slovíčko, každé písmenko. A když něco řekl opoziční politik a bylo to mnohem razantnější, tak to samozřejmě takovou publicitu nemělo. Teď převzal zodpovědnost Petr Pavel. On je prezident, on je hlava státu a tady se konaly volby v sousedním státu. To se nedá srovnávat, co řekne prezident a co řekne opoziční politik, byť předseda strany. To jsou úplně odlišné kategorie. Takže je v pořádku, že jeden měl článeček, jak píše pan Větička, druhý ho neměl. Kdyby měli oba dva, to by byl dvojí metr. Tak, aby jsme to vysvětlili. Druhý dvojí metr. <coughs> Petr Honzejk si stěžoval, že Andrej Babiš kritizoval Progresivné Slovensko a přitom hnutí Ano a Progresivné Slovensko jsou ve frakci v Evropském parlamentu v ALDE. No, a já mu napsal, ale to jsou volby do Evropského parlamentu, ty jsou příští rok. Teď jsou volby parlamentní, takže komentář je mimo. A Petr Honzejk napsal, pravda, pravda, na různé volby je potřeba aplikovat dvojí metr. A ne, tak já mu to vysvětlím. A všem, kteří mu to tam lajkovali. Centrální nebo národní, komunální politika nebo eh, politika na evropské úrovni to jsou, to není žádný dvojí metr. To jsou naprosto rozdílné kategorie. To je úplně o něčem jiném. Nelze se na všechno dělat optikou evropských voleb. Tady jsem pro vás připravil i pro Petra Honzejka. Vidíte, jednou s tím souhlasím, jednou ne. Eh, Takový manuál. Téměř v polovině měst, kde mají své zastupitele ODS a ano, se tyto subjekty spojí v koalici. Vidíte? Před volbami se proti sobě ostře vymezovaly. Tak jinými slovy, na centrální úrovni my jsme v opozici ODS je součástí pěti koalice ve vládě, ale na komunální úrovni ty dva subjekty spolu spolupracují. Prostě to jsou úplně jiné volby. Parlamentní volby a evropské. Ale. Já jdu ještě dál, protože tomu by třeba Petr Honzejk nevěřil. Já tady použiju slova Petra Fiali ve vztahu k svým europoslancům, kteří mají často jiné názory než třeba europoslanci z jiných stran ze spolu nebo z poslanci ODS. Poslouchejte, podle Fiali se pro vládu nic nemění. Připomněl ale, že jsou europoslanci ve svých vlastních frakcích, kde mohou zastávat jiný názor než jejich strana na domácí půdě. Takže dokonce, dokonce je to tak pro Petra Honzejka, že europoslanci za ODS mohou zastávat jiný názor než poslanci za ODS v České republice. Takže jakoby to, to rozčílení a udivení, že Andrej Babiš kritizuje progresivné Slovensko, byť jsou s Anem v jedné frakci v Evropském parlamentu, no a co, tak jsou. A tady jsou to volby do, e, do ne do europarlamentu, ale tady jsou to volby do slovenského parlamentu, to je úplně o něčem jiným. Takže zase, žádný dvojí metr, prostě úplně elementárně, na úrovni základní školy, umět odlišit různé druhy voleb. A tady máte i slova pěti koaličních politiků, tak doufám, že to přijmou i ti, kteří jinak myšlenky a názory od politiků ano nepřijmají a my jdeme na poslední rubriku. A v rubrice Zajímavé komentáře ze sociálních sítí se vám to dal dohromady jako do jednoho bloku věci, které se týkají toho, že když máte jiný názor, tak šíříte dezinformaci a vedete ruskou hybridní válku. Že nevěříte, tak já vám zase to ukážu. A zase jsou to jasné důkazy, jasné Citace. Jo, je to až neuvěřitelné. Bude se to týkat istambulské úmluvy, manželství pro všechny a toho, co se odehrálo v kanadském parlamentu. Tak, začneme istambulskou úmluvou. BIS na konferenci šéf BIS, na konferenci právě k šíření dezinformací a k hybridním válkám. Já tam byl u toho, nevěřil jsem svým uším, tak šéf BIS řekl. BIS se podařilo odhalit, že jeden z dlouhodobých ruských vlivových agentů v České republice rozdál úplatky v hodnotě několika tisíc eur za šíření ruské propagandy. Tady než se dostanu k jádru pudla, jedna poznámka. Já už jsem v té chvíli, mě to trochu rozčílilo, protože si myslím, že BIS by neměla tím způsobem komunikovat na veřejnosti. Ona buď má říct celou pravdu, to znamená, kdo to je, kolik dostal, koho ovlivnil, jaké známé osobnosti v tom figurovaly, anebo neříct nic, jako bezpečnostní informační služba. To nejsou politici, kteří to dělají tou formou salámové metody, že něco jako vypustěj, novináři spekulují, pak vypustí další čas, zase spekulujou, pak vypustí další čas. Ne. Buď řeknu všechno, nebo nic. Takhle. Takhle by to mělo být. Protože teď se bude spekulovat, do to byl tohle, a to přece není účelem bezpečnostních složek. No, ale proč o tom mluvím, abych neuhybal? Veronika Sedláčková, novinářka, bývalá redaktorka České televize. Jedním z nástrojů hybridní války vedené Ruskou federací proti demokratickým zemím je i živený odpor proti istambulské úmluvě. A pak tam právě měla odkaz na tu zprávu BIS, BIS, kterou jsem vám tady před chvilkou četl. Takže, kdo má jiný názor na istambulskou úmluvu, tak vede hybridní válku, vedenou Ruskou federací. Nemůžete mít jiný názor. Tak proč o tom hlasujeme? Tak to normálně, tak to nějak tam všichni podepište nějak, jako vytvořte nějaký dokument. Nemá cenu hlasovat o něčem, kde vlastně, když má na to jiný názor, tak vedu e, hybridní válku e, Ruska. Druhý příklad, abyste nemysleli, že jsou to jenom jako náhody. Už svého času Martin Exner Poslanec zastán řekl v rámci debaty v prvním čtení o manželství pro všechny. A teď budu citovat zase. Cituju ze steno záznamu. To jsem si vzal, skopíroval jsem to ze stránek psp.cz. Jo, tady neparafrázuju, neměním ta slova. No, já jsem to vzal a překlopil, skopíroval. A kromě jiného, není žádné tajemství, že Rusko. Podporuje tyto kulturní války s cílem rozdělit společnost. Mimochodem rozdělit společnost, to je jako za slovník takový komunistický, rozdělit společnost. Všichni budeme táhnout za jeden pro vás takyhle, to je jako za řeči, tak máme rozdílné názory. Proto, proto, tam jsou asi různé subjekty že jo? v parlamentu. měli všichni stejný názor, tak může, může kandidát jenom stán. a není zapotřebí. Tak znovu. A kromě jiného není žádný tajemství, že Rusko podporuje tyto kulturní války s cílem rozdělit společnost, podporuje organizace a jednotlivce, které různými dezinformacemi vzbuzují emoce a racionální debatě tím brání. Zase, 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 kdo podporuje jaké jednotlivce, kdy, kde, jaké dezinformace. Já prostě s manželstvím pro všechny nesouhlasím. Navrhoval jsem narovnání práv, nepojmenovávání manželství, s Ruskem nemám nic společného a tohle z toho se mě vlastně dotýká. Ale nejenom mě. Co se dotýká kolegů z ODS, KDU, kteří jsou proti, To se týká i Istanbulské istambulské umluvy, tohle to není koalice opozice. Tohle to je střed, jakoby ty, co opravdu jdou, jakoby v tom mainstreamu, v té korektnosti, hyperkorektnosti a ty, co ne. A to už se ale týká i vládních politiků, já nevím, si to vůbec uvědomují. Je to jednoduché. Když se podíváte na mapku, kde jsou zobrazené země, které mají manželství pro všechny a na ty, které mají třeba v ústavě zákaz manželství pro všechny, tak si můžete myslet, že to je mapka NATO a varšavské smlouvy z konce 80. let. Podle mě tedy je to jednoduché, je to civilizační záležitost. Buď chceme být svobodná západní Evropa, kde stejno po hlavní páry se mohou brát třeba i v kostele, nebo chceme být východní konzervativní periferie ruského stylu. Znova Rusko. Děkuji. To jsou té citace. Takže to už je druhý příklad. A teď poslední, to jsem se nechal nakonec, ten je jakoby nejabsurdnější. Je z Kanady. V kanadském parlamentu sklidil, sklidil ovace ukrajinský veterán z druhé světové války, který bojoval proti Rusům. Nějakým takovým zázrakem nikomu, ale z těch politiků, včetně přítomného prezidenta Zelenského, který tam byl, a premiéra Truda, nedošlo, na čí straně v té chvíli tehdy teda byl parlamentu, tak byl oslavován jako bojovník za nezávislost Ukrajiny proti Rusům, ukrajinský a kanadský hrdina. Zapomněli ale tam, jak si oni zmínit, že tento pán byl členem divize SS, která se dopouštěla zločinů proti lidskosti. To je popis té situace, tady vidíte fotku toho pána, kterému je 98 let, tuším, a tak. A teď přijde ta podstata, která naváže na to, co jsem řekl před chvilkou. Premiér Trudeau Následně reagoval, že to byl trapas pro všechny Kanaďany. A tam jsem myslel, že bude tečka. A teď jak to pokračovalo. A že nejdůležitější je bojovat proti ruské propagandě. Co s tím má společně ruská propaganda? Tak oni si nezjistí, koho tam pozvou, někomu tam tleskají, pak zpětně zjistí ten kontext té situace, komu tleskali, ale je potřeba bojovat proti ruské propagandě. Jejich chyba, ale. Asi za to může ruská propaganda. Tady máte krásné tři příklady. Takže, mít jiný názor na istambulskou umluvu? Ne. Ruská propaganda, ruský narrativ. Manželství takzvaně pro všechny? Ne. Tady dokonce si oni sami někoho pozvou, někoho tleskají. Já ano, omlouváme se, byla to chyba, ale je potřeba bojovat proti ruské propagandě. Samozřejmě, já když nesouhlasím se zavedením eura, tak už se ani neptám. To je samozřejmě, to, určitě spadá stejně také do té kategorie. Bohužel, Takhle tady to my dneska máme. Ta skutečná debata, ten obsah, ty věci. Mimochodem, já třeba teďka sbírám podklady kolem Istanbulské umluvy, to vám tady ukážu, jak třeba vzrostl počet sexuálních násilných činů v zemích, které ratifikovaly Istanbulskou umluvu. Mám zatím čísla Francie, Švédsko například, a eh, Německo, a tam počet těch deliktů a trestných činů roste, i přesto, že tam ratifikovali. Istanbulskou umluvu, takže on to jako spolu vůbec nesouvisí. A mě zajímají fakta, mě zajímají čísla, mě nezajímají tyhle ty nálepky. Bohužel. Tak, ale já za to budu neustále bojovat, tím se s vámi loučím, i přesto, že to je psané černé na bílém, nemusí to být černobílé a za týden opět naviděnou a naslyšenou.